Všem divákům Boskovické televize příjemné chvíle ze zámeckého skleníku, kde právě skončilo vyhlašování nejlepších sportovců roku 2010 v Boskovicích. K tomuto vyhlášení patří i čtvrtým rokem po sobě uvádění významných osobností z oblasti sportu do síně slávy. V letošním roce byl uveden do síně slávy úspěšný trenér vzpěračů, pan Čestmír Sekanina, a já jsem rád, že ho mohu trošku vyspovídat. Čestmíre, prosím tě, první pocity. První pocity, no, je mi obrovskou ctí být vedle jmén, jako je paní Oldřichová, jako je pan Čány a pan Láďa Tlamka, vlastně vedle těchto lidí, protože pro mě jsou to taky osobnosti a vážím si toho. Uvedení do síně slávy je také příležitostí k ohlédnutí. Když se ohledneš do své bohaté trenerské kariéry, koho bys tak vyzvedla, na koho nejraději vzpomínáš jako na svůj největší úspěch? No, nejradši vzpomínám na Milana Čiška, to je jako bez řeči. To byl můj největší talent a po něm teďka přišel Petr Mareček. Jo, já nemůžu zapomnět na jména jako Šmeral, Švec, jo, Krejčíř, teď jsou velcí talenti, ten Mareček, Hoviacký, jo, spírali velice dobře, Jarek Vítku, Filip Dostal, jo, to byli taky dvojka, kteří získávali titul mistrů republiky. Ale skutečně Milan Čišku, to byla legenda moje, jo? Ten skutečně se dostal až na tu Evropu i na ten svět a to bylo něco. Ta tvá činnost v oblasti spírání a trenérství ve spírání není jenom o práci s lidmi, ale je to o tom, že vytváříš v Boskovicích velice dobré nebo vynikající podmínky pro trénování mladých lidí. Může říct své nejbližší plány v této oblasti? No, vyhrát zase v roce 2011 titul mistrů republiky starších žáků v družstvech. A další dost velký plán, teda chci s Petrem Marečkovým do 2 let se zúčastnit mistrovství Evropy do 17 let. Tak to je ten lidský zdroj a teď ten materiální, není žádným tajemstvím, že díky tobě vznikla na základní škole Slovákova krásná spírárna, výborné tréninkové podmínky pro mladé, tak v tomto směru, jaké máš ještě plány? No tak plány. Já jsem strašně rád, že se to podařilo vůbec budovat a další to, že když vidím třeba, co tam chodí mladých lidí a že nedávám jim podmínky, jak třeba jsou v jiných posilovnách, dostávají vlastně symbolickou částku, platí a já jsem rád, že je tam plno, pořád plno mladých lidí a to je pro mě důležité. Přátelé, na závěr našeho rozhovoru bych Čestmíra požádal o takový malý vzkaz všem, kteří mají zájem o aktivní život, o tělovýchovu, o sport a o vzpírání. Čestmíre, jaký je tvůj vzkaz jako čtvrtého člena síně slávy? Je to krásný sport, nikdy se nemusí nikdo bát nějakého zranění, nebo že si zničí tělo, nebo klouby a tak dále, nebo že nevyroste, jak třeba někteří prohlašují, není to pravda. Dá se říct, já jsem v důchodě a cvičím s dětskama pořád, ale myslím si, že chtěl bych, aby doopravdy ti mladí lidi dneska nemají ten vztah ke sportu, dneska je to otázka jiná, je to otázka počítačů, je to otázka her, je to o něčem úplně jiným. Dnešní svět není, jak jsme byli my, když jsme trénovali od rána do večera, po práci jsme šli trénovat a pořád jsme trénovali. A to není, to dneska v dětskách nezbudí nikdo. A když se objeví ten talent, tak pamu zamlat za ně. Tak přátelé, tolik vyznání nového čerstvého člena síně slávy Boskovicích, trenéra, úspěšného trenéra vzpěračů, pana Čestmíra Sekaniny. Pro Boskovickou televizi ze zámeckého skleníku Oldřich Kovář.